Čaute lidi, tady je Rozepčák a dneska je to reakce na youtubera, který se jmenuje Mrtka Yeti. A teď si klidně usaďte, dejte si něco, kávu a... Takže, jak vidíme, tak moc rovně tu kameru nedrží. Já klidně kouknu, jestli si pamatujete mě na moje staré video o kličkovce, to jsem smazal. A jinak tohle je YouTube kanál mýho kámoše. Ne. Jak se jdeme kouknout dál? Ahoj kámo, jestli mě vidíš, že reaguju tohoto video, protože si pán, no jako možná seš, ale nevím, já si moc neříkej si moc pán. Jako, a jinak, kdybych neměl, pán by byl, kdybych, byl bys pán, kdybys neměl tam žiněnky, ale to by se rozjebal hlavu. Možná. Hej, já jsem vám zapomněl říct ještě, že oni, jak drží tu kameru, tak tam má někdy ty prsty. Že se vůbec nedá vidět. To je docela jako, vatný, zkus to zlepšit.
Počkej, jo? Se jdeme natočit pak zde? Nechod, kam je to? No, tam už nemůžeš. Tam už je to těžký. A ještě tam nechod. Ne, už jdi dolů, sakra. Takže 4 minuty tady tohle videa by mohly stačit. A jinak už ukončil video. Jinak máš to jakože dobrý, ale ta kamera, musíš ještě jakože držet dobře tu kameru. Jinak dejte mu like, jako trošku podpořte jeho tvorbě. A jinak čuuu.